moderátory DVTV, obléká Antonis. Ruskou invazi na Ukrajině nepodporují jen Putinovi příznivci, ale možná trochu překvapivě si ruské vítězství přeje i část Rusů z řad kritiků a čtenářů pro západních médií. Ruskojazyčný portál Meduza, který Moskva zařadila na seznam takzvaných zahraničních agentů, je vyzval, aby sepsali důvody, proč válku podporují. Přišly stovky odpovědí. A ty, které portál zveřejnil, přeložil do češtiny reportér Voxpot Vojtěch Boháč. Dobrý den. Dobrý den. Jediná věc, která je horší než válka, je prohraná válka. Byla šílená chyba ji začít, ale teď je třeba ji vyhrát. Jinak nás čeká bída poražených. Putina nepodporuji, ať jde k čertu. I tohle stojí tedy v jednom ze zmíněných dopisů a podobné vyznění mají i některé další ty dopisy. Dá se říci, že Rusy naprosto děsí, a to všechny beze zbytku, představa porážky? Rozhodně ne. Musíme si přiznat, že Meduza je největší opoziční ruskojazyčný server a denně ho čtou miliony lidí. Nebo možná ne denně, ale měsíčně rozhodně. Tohle byl nějaký výsek, který poslali odpovědi stovky lidí. Takže je to opravdu malý zlomek. My jsme se o tom dneska psali zrovna s kamarádkou z Ruska. Já jsem se jí ptal, co si o tom ona myslí. Ona říkala, hele, kdyby jsme se čtenářů Meduzy zeptali na to, kdo z nich jsou podporovatelé teze o ploché zemi, tak se tam určitě taky pár stovek takových najde. Takže pořád je důležité přemýšlet nad tím, jak moc je vypovídající ta skupina, která to poslala. Já jsem ten text přeložil, protože mi přišel velice zajímavý. Já vím, že těch lidí není málo. Jich jsou rozhodně desítky, stovky tisíc možná v Rusku těch, co nepodporují Putina, ale zároveň jsou pro pokračování války. Třeba někteří z nich považují sami sebe i za liberály. A přijde mně důležité vědět, jaké typy argumentů existují. Nepřeložil jsem to, protože bych si myslel, že všichni opozičníci v Rusku jsou pro pokračování války. Rozumím tomu, ale předpokládám, že Rusové obecně si asi prohranou válku přát nebudou z logických důvodů. To bych řekl, že nejenom Rusové, ano, ale většina zemí, kterou by někdo zavlekl do války, třeba i mnohými nenáviděný prezident. Prohraje něco, co vás bude definovat na desítky let dopředu a věřím, že prostě nemají dost odvahy na to, aby si připustili, že ta prohra je vlastně spravedlivější, dejme to. A řekl byste, že u Rusů je tento pocit té potřeby toho vítězství víc dohloubky zakořeněný než u jiných národů třeba? Že ten narrativ Ruska, co by vítězné mocnosti, tam nějakou roli hraje historicky? Něco v ruské mentalitě? A nebo opravdu to čtete spíš pragmaticky? Jako pragmatický pohled lidí na věc ve stylu, když prohrajeme, tak se budeme mít hůř. Tak ono, Rusko je bezmála 150 milionová země a řekl bych, že tam najdete zastoupené nějaké psychologické typy, které jsou v libovolné jiné společnosti. A je pravda, že ta masáž toho dědictví velké vlastenecké války pro nás druhé světové války, to, že kdokoliv táhl do Ruska, ať už to byl Napoleon nebo Hitler, tak prohrál, což je trošku scestné, protože známe Krymskou válku, známe válku na východě v roce 1905 a tak Rusko neprohrálo mnoho válek, ale přece jenom ten vítězný narrativ je tam hodně populární a zvlášť to vidíme od toho roku 2011-2012, kdy se Putin chopil moci opravdu pevně a postavil se na těch skupinách revizionistů, kteří vzpomínali na Sovětský svaz, kteří měli jako velký smutek po tom, že Rusko už není ta imperiální mocnost, jaká byla dřív. A od té doby se vlastně změnily vzdělávací osnovy do velké míry. Ta rétorika režimu se celkově pohla hodně k tomu, že my jsme vítězná mocnost, ze kterou si nikdo nemůže zahrávat a kdokoliv sem k nám přijde, tak my ho porazíme a zničíme a jsme ochotní bombardovat třeba i Washington, tak tam byla hodně přítomná. A řekl bych, že vlastně, když je člověk v takovém informačním prostředí, tak to na něho má vliv a neřekl bych, že je to něco, co je spojené s tím, jestli je člověk Rus nebo Němec nebo Francouz, ale spíš o tom, že doopravdy ten režim tam měl prakticky totální moc nad vládu, nad médií a masíroval to obyvatelstvo velice dlouho. Když jsem si četla ty vaše překlady těch dopisů z Meduzy, tak všimla jsem si opravdu, že pro mnohé z těch, kteří tam psali, tak je pokračující válka znamením nebo udržením nějakého standardu, zatímco za porážkou viděli pád do temnoty. Jeden z těch dopisů tak to zněl. Napadlo mě, jestli to vlastně není opravdu jediný možný racionální pohled na tu věc, protože v tom je pro Rusy pravda. Ten tunel, ve kterém jsou, na jehož konci není světlo, ale je tam ta temnota. No jasně, já bych řekl, že jako když se na to díváme tady tím konzumním způsobem, dejme tomu člověka, kterému víc záleží na tom, jak jemu se žije, jak kvalitní on má život,
jestli je v bezpečí sám a tak, tak racionálně je to, co mnozí z těch lidí píšou. To, že vlastně, když Rusko prohraje, bude muset platit reparace, nebude se na něho, vlastně teďka tam máme to, že se rozhoduje mezi tím, jestli se na Rusko bude nahlížet jako vítěznou mocnost, která možná neudělala něco správně, která možná byla agresor, ale je mocná a ostatní se jí bojí, anebo jako zemi, která prohrála, platí a omlouvá se. A já si myslím, že postavit obyvatelstvo třeba, já jsem hodně přemýšlel, jak by se třeba Češi, které by hodně hypoteticky, nedokážu si to úplně představit, ale kdyby někdo zavlekl Česko do války a například proti Slovensku útočné, dobyvačné, tak jasně, hodně lidí by to kritizovalo, ale chceme prohrát, je to takové to, vlastně u hodně lidí si dokážu představit, že by řekli, no neměli jsme do toho jít, ale když už v tom jsme, tak radši budeme jako nespravedliví vítězové, než jako platící poražení. Takže z toho ekonomického hlediska bych řekl, že je to nějakým způsobem pochopitelné. Je to šílené to číst. Teda pro mě to bylo vlastně číst tady ten článek. Bylo hodně náročné a vyvolávalo to ve mně takové emoce, že jsem si říkal, jasně to přeložím, protože si myslím, že je to zásadní, je to důležité. Takové emoce to ve vás vyvolávalo. Vy jste to neočekával od těch, možná snad můžeme říkat, liberálních Rusů? Částečně očekával, věděl jsem, že tam takhle, já jsem to dával do úvozu, tak to liberální. Snad můžeme říkat liberální, nevím vlastně, jak jinak ten Já mám plno jiných kamarádů zase, kteří jsou stále v Rusku, kteří mají od začátku války deprese a kteří jsou jako doopravdy protiváleční, jejich plno. Mm-hmm. A vlastně třeba když, jak jsem zmiňoval, že jsem si dneska psal s tou kamarádkou z Ruska, tak ta mi říkala, hele, já si myslím, že tady ti lidi nikdy nebyli jako úplně vyloženě proti válce, že byli spíš takový, no tak když je válka, tak válka je, úplně ji nechci, protože to může mít vliv na můj komfort, nebo jako když ji náhodou prohrajem, tak je to průšvih, ale že to nejsou ti jako ideoví protiváleční, kterých tam stále nejspíše dost, ale nenatrefíte na ně, protože zaprvé nemají tu odvahu úplně, aby vyšli proti režimu, nebo respektive oni měli na začátku války, ale ukázalo se, že vězení mají neomezenou kapacitu a desítky tisíc lidí byly od začátku války zavření. Většina z těch, co byli proti, tak si řekli, že nemá smysl v té zemi zůstávat, protože tam nic nezmůžou, což je velká pravda. Doopravdy v Rusku můžete vyjít, můžete, dokud se neupálíte, ale stejně se to zřejmě nikdo nedozví, že jste se upálili, když se to stane. Tak jediná cesta pro většinu lidí, který já jsem znal a se kterýma jsem byl v kontaktu, tak byla odjet a vést ten boj ze zahraničí. Takže proč tedy to tedy pro vás bylo tak těžké čtení? Teď jsme si řekli, že ten pohled, který tito Rusové zaujímají v té situaci, ve které jsou, tak není iracionální, že by se vlastně dal čekat. No, protože je to nízké. A vlastně to je něco, co já obecně nemám rád. Tady tohle dám komfort před pravdu nebo před nějakou, jakože já mám rád lidi, kteří jsou morální a mají nějaký morální kompas a je to stejné, jako se bavit s někým, nevím, se sousedem nějakým, o kterým víte, a že si nesednete, a že vás štve, víte, jaké má názory, ale pokaždé vás to znovu naštve, když to jako tak explicitně vidíte. A ty dopisy, které tam jsou, které si každý na Voxpotu může přečíst, tak vlastně za mě to je demonstrace nějaké jako malosti. Jeden jako druhý, vlastně všechny vedle sebe, tak ukazují vystrašené lidi, kterým jde hlavně o svůj vlastní zájem a nebojí se, ani jim není blbé to vlastně říkat, což je něco, co ve mně vyvolává silné emoce vždycky.